Vítejte u dalšího videa ze hry Drag Racing Online. Dívejte, já jsem tam stopil bombu a vypadá to velmi špatně. To je dost těžké ovládat. Co to se točí ještě to husté? Vidíte to, ta formule tančí. To bylo blbý. Ano, ještě se točí, víte na mapce, jak se to točí. Ježiši, s tím se to nebudem strašovat, to už se mi jednou stalo. Pau, další točeníčko. Ne, už se netoč, už ne. Ale ježiš. A jak se ve vodě točí. Slyšíte ten zvuk? Takže nevypadá vůbec. A dívejte, je to úplně jako Endremana. O, tak to byl freetime. O, to byl taky ještě větší freetime. No tak to byl hezký freetime. Tak to byl úplně mega free. O, to bylo hezké. O, ten. A já už to přiblížím víc. Wow. A pár. Tak. S tímto dílem blbince rozloučím. No, vidíte, jak tady plave ta formulajska. Já to vám chci ještě ukázat. Co si tady kreslil, jak v Minecraftu vypadá, jo. Asi to špatně úplně, ale teď se podíváme na ty záznamy. Vidíte, prostě čistá formule. Toto je čistá formule. Jako tak to může vypadat ve vodě. Ono to ještě padá. Co to? Počkej, teď si to oddálím. Mega, ale počkat, teď si to oddálím. A jak to bude vypadat teď? Jdete za ten prst. Hej, on jede. Já ho doženu rychle. Jedem. Jsem men, Lexem, dělej. Za Igorem, Magorem. Potáču s lidi. A moje formulka se taky učí tímto zvukem. Čuste.